Takže zdravím všechny diváky tady u dalšího videa na OTTV.cz. Máme tady další díl z Quick Info a v tom minulém díle jsem vás hodně nalákal, abyste se podívali právě na tento, na který se teď díváte, protože si řekneme něco o BMW Isetta. O tomhle autě právě ví málo kdo, tak jsem si řekl, že ho sem přidám tady takhle do Quick Info. Tak. Takže tran, tran, da, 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 da. Ano, tohle je to BMW Isetta. Určitě jste mysleli, že to bude nějaký monstrum, nějaký sporták s šestiválcem nebo možná i s osmiválcem. Takže to vás budu muset asi trošku zklamat, protože je to tohle to mini autíčko. Vlastně jak byl Renault Twizy, jak jsme si říkali něco o Renaultu Twizy, teď nevím, jakým to bylo díle, asi pátým. Tak jsem říkal, že to je opravdu hodně malé auto a teď, když vám řeknu, že tohle je ještě menší, tak mi to snad ani nebudete věřit. Ale je to tak. Je to tak. A je to velmi vtipné auto. Je to velmi malé mini auto i na tu dobu. Bylo, to už se strašně dlouho nevyrábí. To je, já teď nevím, abych nekecal, ale vyrábilo se to někdy v 1950 něco. 1950, 60, možná ještě dřív. Takže opravdu hodně staré auto, ale přijde mi to tak hrozně vtipné mini auto. Když se na to kouknete, to je, nevím, takový hodně holčičí, ale tak, proč ne? Nemá zpátečku a dveře jsou za příplatek, ne, dveře, tady nejsou dveře za příplatek, tady jsou dveře vepředu, to vám ukážu. Tady máte ten předek a když se na něj kouknete, tak vlastně to z boku nemá vůbec žádné dveře, takže vy z toho vystoupíte tak, že odklopíte vlastně tu přední část, to si celý odklopíte a vystoupíte z toho popředu. Potom to má ale takový už menší háček, že nemá zpátečku, takže když vy vlastně zajdete do garáže popředu a zastavíte blízko uzdy a budete chtít vystoupit, tak se z toho auta nikdy nedostanete, pokud vám s tím teda někdo nepomůže. Takže to je taková malá nešikovnost, teda dost zásadní nešikovnost, abych řekl pravdu. Taky je pravda, že díky němu BMW neskrachovalo, protože BMW na tom kdysi bylo hodně špatně, měli tam nějaký problémy, pak byly ještě nějaký právní spory, že nemohli používat ani svůj znak, jo, že se s někým soudili, prostě hrozný to bylo a vlastně to auto vlastně vyvinulo společně s nějakou jinou firmou, nějakou malou, já teď přesně jako nevím, jak se ta firma jmenovala, když tak můžete napsat do komentářů, kdo je chytrej a ví to. A vlastně dělal to společně s jinou firmou a vlastně bylo to hodně oblíbené, v Česku vůbec, v Česku jsme měli Velorex, ale v Německu to bylo hodně oblíbené. Takže to byl vlastně německý konkurent Velorexe. Jo, tady můžete vidět, jo, tady znak BMW Isetta, opravdu, že to je BMW. Tady zevnitř, jo, prostě volant to určitě nemělo posilovat řízení, jenomže ono to jde fakt zlehka, že jo, to řízení, když je to auto malý, takže to ani posilovat řízení vlastně podle mě moc nepotřebuje. Tady máme, vidíte, takhle s piknikovým košem vzadu. No, takže... Takže tak, takže s tím je to opravdu mini auto, když se kouknete třeba na tu dodávku, jo. Tak to je jako, si představte, že jedete vy vepředu v tomhle autě a pak tam za váma a přímo za vás se lepí kamion. To musí mít hodně zajímavý pocit, to jako, to se musí přiznat. Auta nejsou nuda a příště se můžete těšit na Fiat 500. Takže jo, já doufám, že se vám tenhle díl líbil. Mějte se krásně. Lajkujte, odebírejte, sdílejte, komentujte a nevím, co všechno ještě. Mějte se krásně a na viděnou.